Od 14 let jsem každý den v 5 hodin ráno vycházel do továrny, do depa Vršovic, kde jsem opravoval lokomotivy. A v podstatě to bylo období, kdy jsem si nedovedl představit, že se znovu vrátím k umění, protože v podstatě celou základní školu od malička jsem se věnoval kresbám, zapisování příběhů, malbě. A v podstatě to bylo zvláštní období, kdy jsem se dostal do industriálního prostředí, kterému jsem se dost bránil. V určitou chvíli jsem se i díky atletice a skoku o tyči, kdy jsem hodně sportoval, dostal do formy, kdy jsem se začal bránit a znovu jsem hledal cestu k umění. K umění teda, dejme tomu, který je v instituci, abych mohl chodit do nějakého prostředí a konfrontovat se s ostatními, tak jsem se potom dostal na střední výtvarnou školu na Žižkov, na Holarovo náměstí. Nicméně později, když si na to vzpomínám, tak po 10 letech jsem sobě objevil obdiv a v podstatě lásku k industriálnímu prostoru, jo, což je zajímavý. Můj táta je umělec, je to režisér filmový, dokumentárního filmu. To znamená, že od malička jsem díky němu se pohyboval v prostředí divadla, filmu, především v Itálii a ve Španělsku, kdy mě na 3 měsíce, na 4 měsíce vzal a já jako malinký jsem se díval na zvuk, pohyby těla. I když jsem mu nerozuměl pořádně, tak jsem vlastně byl neustále v prostředí umění. Takže to do mě vplulo úplně přirozeně. Jeden z prvních objektů byla obrovská mušle. Jmenuje se Nostalgie podle Andreje Tarkovského filmu, kterýho si vážím a který mě hodně ovlivňoval v dětství. Nicméně byla to už představa architektury, byla to forma. Představoval jsem si to jako obrovský dům v dětství a zmotnil jsem si to do určitý podoby, která je ve velikosti 3 metrů. Nicméně už tam se projevily zvukové instalace. Potom následovala instalace Dehibernace 7 a Spin, kde jsme vytvořili už vlastně poprvé s mojí skupinou, kterou jsem potom později nazval E-Area, vytvořili zvukovou klec o 100 reproduktorech, kde jsme simulovali pohyb zvuku. To znamená, tam se přibližujeme k tomu nemateriálnímu, to znamená záznam něčeho, co se nedá zhmotnit pomocí materiálu. To znamená pohyb myšlenek, nějaký energetický toky, který postupně byly stvárněny v interaktivních instalacích. To znamená, v závislosti na pohybu člověka, na jeho zvuku, na jeho barvě, na jeho myšlení se ovlivňuje pohyb projekce, její barevnost, pohyb částic. To znamená, bez toho, aniž by člověk něco vytvořil, to znamená, bez jeho interakce nevznikne i to umělecké dílo. Generatrix je zhmotnění energetického pole. Dalo by se říct, že k tomu mě navedl Karel Malich, můj první učitel, kterého se velmi vážím, který mě otevřel oči a začal mě vidět neviditelné. To znamená, abych mohl zhmotnit něco, co se pohybuje, co se neustále rozvíjí, generuje a jakýmsi organismem, musím použít prostředek, který je interaktivní. To znamená, není to něco, co se vytvoří v ateliéru nebo ve studiu a přenese se někam, ale vzniká to přímo na tom místě v interakci s návštěvníkem. To znamená, v závislosti na jeho pohybu, myšlení, zvuku, vzniká, generuje se nějaký organismus, nějaký pole, který se pohybuje. Jsme před nádherným úkolem, před výzvou, kdy máme opláštit budovu Mikrotechny, která je monumentem, je 60 metrů na výšku, vysoká 60 metrů na šířku, zvláštní čtverec, který je opláštěný keramickým pláštěm, který přijde celý sundat a místo něho vznikne nový tvar, který bude více bionický, bude více zapadat do přírodního rázu, protože jsme v blízkosti řeky. Bude částečně navazovat na historii budovy, to znamená na letecký průmysl. Bude částečně připomínat letecký tvar. Důležité je nevytvořit monstrum, který
je energeticky velmi, velice náročný, ale vytvořit symbiózu mezi tím, co je příroda a co je technika, to znamená především, když mluvím o výzvě, není to výzva o tom vytvořit něco egoistického, nádherného, co bude jenom krásný, ale co bude v symbioze s přírodou a vlastně s přírodními rytmy. Instalaci Mnemek. V podstatě šlo o vytvoření umělého organismu, umělého prostoru, pole, který jsme nazvali Mnemek, to znamená, jde o mnemetickou informaci, která se generuje. Ty promluvíš a na základě tvojích slov, konkrétních slov, se vytvoří organismus. Naše touha byla o tom i snímat informační smog, který by byl potravou pro tento organismus. Je to tak, že ten informační smog jsou rádiové vlny, všechny, můžou to být i umělýho, i přirozenýho původu, většinou teda umělýho, což nás zajímalo, který námi prostupují naším tělem, stěnami všem hmotným, ale tento organismus, který žije mimo náš prostor, je vlastně tímto živen a díky tomu i roste. Představme si moje slova přeložený do tvaru. To znamená, já mluvím a místo toho, aby jsme si přímo dekodovali moje slova do konkrétních jako pojmů, tak si to představme jako něco emocionálního, něco jako přeložení do tvaru. To znamená, ve spolupráci s vědecko-výzkumným centrem na akademii a s finskou společností Connexor jsme vytvořili program, který během několika málo vteřin analyzuje tisíce slov, které jsou rozložené do synonym, antonym, podstatných jmen, sloves, prostě základní vědné syntaxe, které jsou rozloženy do jednotlivých jakoby emocionálních jader, které jsou potom překládány do jednotlivých blobů takzvaných, což je základní algoritmus pro vznik sembionu, pro vznik objektu. To znamená, my před sebou vidíme pohybující se organismus, který roste, jako když si čteme stránky. Je to pořád touha pomocí myšlenek, aniž bych se toho dotkl, vytvořit jakýsi organismus nebo i objekt, který je přímo zrcadlem tohoto toku. Období od roku 92, kdy byly vytvořeny první instalace holofonní, to znamená práce se syntetickým zvukovým polem, se završily v období 2002 projektem Sembion. Potom přišlo období, toto období nazval technooptimismem. Potom přišlo tak zajímavé období, které bylo znázorněné instalací Sakura, kdy jsem si uvědomil vztah, velice silný vztah, symbiotický vztah technologií a člověka. To znamená, Sakura, jedním slovem, jednou větou, je vztah mechanismu a lidského těla. To znamená, jak nás ovlivňuje mechanismus, jak nás ovlivňují stroje a počítače a jak pomalinku jimi hybridizujeme. To znamená, mění se naše myšlení, mění se naše city. Vždycky budu se dívat na umění nebo na život jakoby z globálního pohledu. To znamená, vždycky budu vnímat vztah člověka a přírody. Vždycky budu vnímat tuto důležitost ve vztahu, třeba když použiju nějaký materiál, tak budu muset v tuto chvíli přemýšlet o tom, jaký materiál použiju, jestli bude ekologický, jak bude ničit planetu, jaký bude mít dosah na planetu. To znamená, to jsou moje nejbližší myšlenky, jak být nejzodpovědně, jak k tomu přistupovat, k tomu, co se všechno odehrává, nebýt jenom naivní a mluvit o kráse, o politice, když přitom naše prostředí se ničí. The life of a man is a circle from childhood to childhood. And so it is in everything where power moves.